Čekarkaraka, zdraví vás Ruminér u mýho druhého dílu a teďka to nebude ze Shakea, ale z Minecraftu Pokémon mod. No, asi vám dám odkaz od toho, kde to stáhnout a já si jdu zahrát single player. Jestli mi rád. Více. Vypnout, bonus truhlu zapnout, vytvářet náhodně stavby zapnout, typy světa vychází. Promiňte za Facebook. 2555. Ne. Tak. Promiňte, já se kouknu. Jsem zpět. Promiňte, já jsem někam musel. Takže si vyberu si tady. Ty vole. No, pardon. Já si asi vezmu. Škoda, že tady není Pikachu. Bych jsem si vzal Pikachu, a ne si vezmu toho svýho. No. Takže tady. Co vezmeme? Tak. Vytěžíme si stromeček. Tak. Dáme si crafting. Si dáme na tyčky. Uděláme si krumpáč. Sekeru. Co to bylo, ty vole? Sekeru. Povoláme si svýho Pokémona, jaký to je level tamhle to. Podolo. Tam je nějaký cikán. Tak, pojď sem. Pojď sem. Neboj se mě. Oh, ty. Co to je? Ty máš určitě, ty si buklej. Promiňte, asi něco musím podívat. Hned jsme zpět. Jsem zpět. No, promiňte, musel jsem se něco kouknout. Takže jdeme těžit stromy. Takže napište mi do komentu, co mám zlepšit. Promiňte, nemůžu moc mluvit nahlas. Neřešte. Budu natáčet Shakea, Minecraft, ještě nějaký. Napište mi do popiska, co bych měl natáčet. Budu ještě natáčet do Sims 2. Minecraft, ale já mám 2, ne 3. Škoda. Ho zbiju. Ne, já se na ní zautočím. Kde jsi? Pokémon. Pojď sem. Ty vole, konečně. Pokémon. Útoč! Co to bylo? To je takový trapak. Ty jo, to tak jsme vajzli, no. To radši uteču, kdyby mohl zabil, tak nevím, jak se ho užil. Uteč! Tkani!
Já tě zbiju pak. Aspoň, že mi zbyly 2 hápka za to. Půjdeme těžit. Potřebuji něco natěžit. Hezký dřevo. 18 dokonce. Přižím krompáčem. A budu natáčet si s kámošem, ten taky hraje Pokémon. A on mi dal všechny věci. Ještě mi skoro mě nic nenaučil, ale se stává. Je dobrý, no, to poznáte sami. Tak, jsem si určitě nechal. Tak. Děláme si dobu kamenou. O, dobře. Doba kamenou. Šítka. Kamera kulka. Takže jdeme. Promiňte ještě. Já jsem napadl úplně. Takže asi dotěžíme. Uděláme ještě něco. A příštím dílu si asi postavíme baráček. A potom se budeme starat o ty Pokémony. No, ještě musím natěžit železo, no. Děláme si pec. Pak uděláme si dům. No. Tak teď to je všechno u mého dílu. Takže čekarka.